O čem to teďka bude? Se podíváme malinko do kuchyňky, jak se chovají zvířata u filmu a taky si popovídáme malinko o filmech. A pro vás to znamená? Pro vás to znamená, že za prvé jako nahlédnout do backstage natáčení, pokud se to poštěstí. Ale hlavně nás budou zajímat i jako vaše tipy. Jestli jste viděli jakýkoliv film se zvířaty, což věřím, že jo. Hoďte nám tipy, protože my teď jako nemáme co dělat, že jo. Dlouhý letní večery, veď koukat na filmy, tak se rádi inspirujeme. Pojďme hnedka na takový první film, co mi napadá. Klasika, legenda Lesí. Alias Lesí se vrací. A schválně, co to bylo za psíka? No, jedna rodinka si ho pořídila. A co to bylo za druh? Co to bylo za druh? Zarasu. Jenomže víš co je blbý, že já už si nepamatuju, já si totiž myslím, že to byl nějaký světlej velký, protože Ne, to byl gorobílý pes, to je něco jiného, ale tady jsme v jiný krajině a je to vlastně od co? Nevím. Kolje. Kolik to bylo? Je to o rodince, která si pořídí pejska jako parťáka, ale bohužel se ho musí z finančních důvodů zbavit. Nicméně, protože známe silný pouto mezi člověkem a psem, tak Lesí si prostě najde cestu domů. A je to nádherný, je to dojemný, je to citlivý, nečekejte tam žádnou velkou akci, ale o tom ten film není. Je to prostě o tom poutu, který je tam jako fakt silný. No je tam mazec hlavně, že jak se dneska říká skill těch zvířat, že vlastně ten pejsek najde tu cestu, že to není docela blízko a on to prostě si tu rodinu zase najde, že to je jako zajímavé. Je to velice romantické. A co na to ten skladatel hudební? Co napsal tu 9. ten se jmenoval? Co jakou 9? Kdo napsal 9. symfonii? Skladatel. Beethoven. No, a teď vůbec nevím, na co se mě ptáš. Na film. Dobře. Beethoven. Pes Beethoven. Jo. Nic. Ty jsi měla s tou Lesí vrátit domů. To jsem vůbec nechytla, ale vůbec. Nicméně Beethoven samozřejmě, to je moje dětství, že? Totálně moje dětství. Pes se soudkem, no tam sice nemá soudek, ale pro mě bude Bernardín vždycky pes se soudkem. A můj muž si chce koupit Bernardína jenom kvůli tomu, aby měl soudek a v něm roudí. Obrovská láska samozřejmě. Když si pořídíš malý štěňátko, který tě prostě během pár dnů přeroste a všechno oslintá, je naprosto všude, ale je to prostě obrovský rodinný pouto, spoustu srandy, taková jako oddechovka, když si chcete fakt odpočinout. Tenhle ten film, já myslím, že on měl i jako několik jako coverů, že těch Beethovenů, že to má několik dílů. dílů. 5 nebo 6 dílů, je jich hrozně myslím, moc. ale na jedničku nemá nic. No počkej, samozřejmě, ale tady už se malinko dotýkáme toho, že představa toho, že ten pes by byl jako jeden na to natáčení jako blbost, že? Takže tam je u toho natáčení, když to je nějaký zvíře, který je vlastně headlinerem nebo jednou z hlavních postav toho dění, tak těch psů je samozřejmě víc. A což je jakoby zajímavý vlastně, protože ty psy bývají třeba 5. Ty herecký zvířata, ať jsou to psy, koně nebo krkavci, papoušci, cokoliv, tak jsou velice chytrý a mají trošku jiný jakoby režim. Takže třeba je zvláštní věc, že ten pes se třeba jmenuje Mickey, jo, a říká se mu Beethoven a on se naučí na to, že se mu říká Beethoven jenom na ty klapky, na ty ostrý, takže to je takový jakoby, že ty zvířata jsou hrozně adaptabilní na to něco se naučit jakoby jinýho a vlastně paradox je, že je to baví. Když to řeknu jenom krátce, třeba koně, tak jak když jsem natáčel něco s koněma a byl nějaký výbuch, že ten kůň má třeba předstírat, že je mrtvý a má spadnout na zem, tak já jsem měl pocit, že ty koně se strašně trápějí tím. A bylo mi vysvětleno, že to ty koně mají nejradši. Ty výbuchy, že dělají, že jsou mrtví, jo. Nebo normální kůň, když prostě bude na veterině a měl by předstírat, že ho uspíš, tak on to vydrží třeba 10 minut a pak pokupuje, jako jestli to dělá dobře a to. Ale herecký kůň, tak vím, že byl rekord, že ležel třeba 9 hodin a dělal, že je mrtvý. A jenom mrknul, jestli to dělá pěkně, a řekli, že dělá on. A to, že to je takový zajímavý. No. Hele, a ještě mi řekni teda, no. S jakýma zvířatama jsi zatím natáčel? Natáčel jsem s koněma samozřejmě, ovce a kozy. Pozor, potom taky různý ptáci, že jsou holuby, krkavci. A to je zajímavá věc, že traduje se, že například koně a krkavci jsou jedni z mála zvířat, myslíme teda herecký krkavci, kteří jsou teda strašně chytrý, a herecký koně, který třeba zvuk jede, kamera jede, připravte se, akce, tak oni tyhle povaly znají z těch natáčení různých, je znají i v jiných řečech, třeba ve třech, v němčině, francouzštině, angličtině nebo v češtině. A vlastně oni ty první 2 příkazy, kdy herci už jsou v pozoru, tak oni ještě tak jako jsou v klidu a až teprve na akce začnou teprve něco dělat. Takže to je takový jako humorný, že ještě už jako machrujou, že to znají tak dobře, že si můžou dovolit být pozorní až na to akci. Hele, a počítá se s tím, že nebudou úplně jako poslouchat a že se kvůli nim to natáčení jako protáhne, anebo naopak s těma zvířatama je to jednodušší? No, má to takový jako dipol. Je to dvousečná zbraň, protože například koní kůň, který prostě normální, není herecký, tak se říká, že třeba, když to nebudeš moc s ním umět, tak třeba, že nešlápne na člověka. Jako jo, že má nějaký instinkt, nebo když prostě bude proti němu zeď, tak on nepůjde do zdi, když ty mu uděláš běž do zdi.
Zatímco herecký kůň to udělá, protože si myslí, že to je ten povel. Takže mě třeba se podařilo u natáčení Čechtický paní, že jsem pošlapal kaskadéra, který naštěstí říkal, jo, já jsem zvyklý, takže to půjde. Ale protože jsem udělal něco tím koněm a on tam ležel na zemi a on ho přešel, protože jsem myslel, že to má udělat. Jo, což je jako Dal jsem mu bizární. vlastně povel, aniž Jo. by si chtěl. Jo. A Aha. oni a tam se vlastně ukáže, že ten kůň poslouchá velice na slovo, ten herecký, že je fakt jako tohleto. Co ten Gump třeba? Já jsem to neviděl, to bys mi mohla tu říct. Ty jsi to určitě viděla. Ty jsi to neviděla? Tak k tomuhle si neřekneme nic. Když jsme o to neviděli, tak nám to napište vy. My samozřejmě víme tak jako My cirka víme, o čem to je. zhruba je. Já vím, že i tam byli 2 psy, kteří se střídali, ale jako vlastně nevíme přesně. Napište nám, co se vám na tom třeba líbilo a třeba si dáme spolu filmový večer a doženeme to. Animáky. Tady asi bylo. Neviděl. Neviděl. Viděl jsem tam fréra na kole, jak má tu krabici na to celý byl, ale Animáky jsou moje, jo, ty mám jako fakt ráda. A mám jako fakt ráda 2 animáky. Jeden je Bolt a druhý je tajný život Mazlíčka. že zrovna tyhle 2. Zrovna tyhle 2. Bolt je pejsek, který vlastně hraje akčního hrdinu. Ten film je o tom, že se natáčí film a ten pejsek je v tom akční hrdina. Jenomže, aby to bylo důvěryhodný, tak oni ho udržou i v reálném světě, že je v tom filmu. Takže jakmile prostě se přestane točit, oni ho zavřou jako do karavanu, který je jako jeho domov a on si pořád myslí, že je ten akční hrdina, takže on si myslí opravdu, že on má laserový oči a takovýhle jako schopnosti. Pak se to právě trošku jako zvrtne, ta holčička, o kterou on se stará a chrání, tak najednou zjistí, jako postupně zjišťuje, že není jako ten film úplně realistický, ale on i tak ji chce jako chránit a má to takovou hrozně hezkou zábavu. Tak to já těm animákům teda mám taky jeden jako oblíbený, měl teda hodně dílů a jmenovalo se to Maxi Pes Vík. A tam se mně jako líbilo, že ten pes byl jakoby větší. A že Jakoby jsem, trošku. jakoby větší, no. Ale to bylo taky tím, že já jsem byl menší, že? To by mě třeba zajímalo, ten pes jako v tom designu té kresby, co to bylo za ras. A neříkej, ať nám tady pomůžu kamarádi s tím. Tajný život Mazlíčku se teda taky neviděl. Je 1 a 2. Ježišmarja. 1 a 2. Hned jak si Překvapí tě to, že je to o mazlíčcích a je to o tom, co se děje doma, když člověk odejde do práce. Je to dost hezký, vtipný, má to samozřejmě spoustu zápletek, já to prostě úplně miluju a věřím, protože tam jsou ptáčci, kočky, psy, věřím, že nějakým charakteru svýho mazlíčka poznáte. Potom existuje ještě Grobílý pes, což je taková japonské parafráze na lesy se vrací a jak už teda z názvu vypovídá, tak teda ten pes je bílej. A pamatuju si jako malinký, když jsem to viděl, tak jsou tam třeba scény, kde on běží po sněhu, takže je dost těžký ho najít a najíst. Počkej, a pak je ještě krásný film, a ten nevím, jak se jmenuje, ale ten je teda zázračný a to je o tom, že pán je v nějaký výzkumné stanici jakoby za polárním kruhem a má tam tuším 9 psů, husky, pravděpodobně. No a on se musí vrátit z té stanice, ale nesmí si ty psy vzít sebou. A vrátí se tam za strašně dlouhou dobu. On je má přivázaný. Oni se utrhnou, žerou třeba ptáky a teď si musí poradit s tím, jako žerou kučňáky, něco prostě, víš, pak nějaký jeden zmrzne, pak těch třeba, myslím, že třeba jich 6 přežije, nebo něco, tam za rok přijede a oni tam. A na odlehčenou, další moje dětství, jo. Takový to, když jsem si myslela, Ty jsi měla tím dětství. pozor, když jsem si myslela, kolik toho mám, že jsem přišla do ze školy a furt jsem si jížděla televizi, Komisař Rex. Taky, Ne, no ale bože. který? Ono jich bylo asi taky, No jako tak 4. ten starý, ten základní prostě, vlčák, policajt, prostě zápletky, detektivky, to bylo Sakana, super, že jo. Já si pamatuju ještě jenom, odbočím maličko, že když jsem pochopil, jak to s těma psama je, že když jsi třeba někde na hranicích, a jsou to takový ty země jako Dominikánská republika, nebo v mém případě to bylo přejezd bahnitej hranic z Kostariky autobusem do Nikaraguy. Teď prostě do autobusu nastoupí prostě banda vojáků, protože tam docela jsou rozšířený drogy, zejména kvůli květině, která se jmenuje koka, tak tam nastoupí vojáci do auta se psama. A tam já jsem pochopil poprvé, že vlastně, že já jsem si myslel, že ten pes, když u tebe najde drogy, že tě jako sežere nebo něco. A on naopak má strašnou radost, že to našel, takže chci tím říct, že Takže na se hranicích... učí tak, že sjížděl. No ne, ale že na hranicích, zejména na hranicích mezi Kostarikou a Nikaragou, čím veselější pes v autobuse, tím máš větší průsek. Já si samozřejmě dolepím mazlíčkovské filmy ze všech dětství klárčiných. Možná budeme rádi, když nám napíšete, co za rasu byl Maxi Pes Vík a vůbec, jestli vás napadne nějaký jako třeba super film, který i bychom my mohli vidět s jakýmkoliv zvířetem, nemusí to být pes, tak se rádi přemýšlíme a určitě se na ně podíváme a můžeme se o tom příště bavit. Tak se budeme těšit a mějte se krásně.